That was some beautiful music. Amen. Nádherná Fue una hudba, že? música hermosa. I believe music like that is inviting the Holy Spirit in. Já Yo věřím, creo que že ese tipo de taková música hudba es la que přivádí invita Ducha al Svatého Espíritu mezi Santo a nás. venir. Not all music invites the Holy Spirit, though, I když No todo ne tipo každá de hudba música přivádí Ducha invita al Svatého, Espíritu Santo. because we are in a battle, right? protože Porque estamos jsme en una uprostřed batalla, boje, že? ¿verdad? We know that there's an enemy out there, Víme, Sabemos que že hay un kolem enemigo nás allí je fuera. nepřítel. and this enemy is smart. A Y tento este nepřítel enemigo je es bien velmi astuto. chytrý. You know, there's bad media that can invite other spirits in, right? Víte, že Ustedes jsou saben que hay nejrůznější média, medios která en los neprodukují medios sociales, správné medios de věci a comunicación que přivádí invitan a jiné los malos zlé duchy. espíritus. I work for Little Light Studios. Anyone's ever heard of it? Pracuji ¿Cuántos pro han Little escuchado de Light Little Light Studio, nevím, Studios? jestli jste o Para něm aquellos někdy para quien slyšeli. trabajo. Okay, so this might be new to some of you. Možná Así pro que esto některé z puede vás que to sea bude nuevo para nové. algunos de ustedes. And I'm very happy to see young people here again. A Y jsem estoy velmi tan contento šťastný, de že nuevo jsou lo mezi digo de námi ver mladí tantos lidé. jóvenes acá. Do you believe when the book of Revelation says ¿Usted Věříte cree que tomu, cuando co el říká libro de kniha Zjevení? Apocalipsis dice that the dragon is going to deceive the whole world, Že que el drak, ten dragón dávný had a engañaría ďábel a svede todo el celý svět, mundo? that he's going to raise an army to fight the coming of Christ? že De on que él va a plánuje levantar un ejército para vzbudit luchar contra la armádu, venida de která bude Cristo. blokovat it? Kristův ¿Usted lo druhý cree? příchod. How Věříte is that tomu? going to happen? Víte, jak ¿Cómo se va to eso a stane? ocurrir? That's a strange thing to think about. Es algo extraño de lo cual tenemos que pensar. která se All through stane. history, though, world leaders A través de la historia, de todas formas, Přes hemos celou jako visto como los historii líderes světoví mundiales vůdcové have used media propaganda han používali utilizado média a la propagandu, propaganda mediática to make themselves look like a messiah. para aby hacerse vypadali ver a sí jako mismos como mesiášové. Mesías. So the question is, can fiction have an influence on your mind? Entonces, la Otázkou tedy pregunta je, es, jestli ¿pueden las může historias de fikce, ficción romány influenciarnos? a That's just pohádky stories. Como las ovlivnit historias. naši mysl. Uno Vždyť jsou podría to decir, oh, jenom historias, son příběhy. solo cuentos. Have you ever heard of the boy who cried wolf? ¿Se Jste acuerdan někdy del niño slyšeli que o decía tom lobo? chlapci, který Why do volal we tell our children vlk, this story? vlk ¿Por qué le přichází? decimos a los niños Proč esa říkáme historia? tady tento It's příběh fiction. Es una dětem? historia de ficción. Vždyť příběhy jsou Because there's jenom a pohádky. moral in Porque the hay una, story. hay una Ale v moraleja. těchto The příbězích je moral of the story is určité that poučení. liars will not be rewarded even if they tell the truth. No one believes them. A Porque to la poučení moraleja del je, cuento es že que los lháři mentirosos no serán nikdy si recompensados. nepomohou, i když řeknou Aún pravdu. si dijeren Nikdo la jim verdad, nakonec nadie les neuvěří. creerá. So we are hoping that children learn from a fictional story. Tak my esperamos que los důvěřujeme, že niños, děti aprendan se de una, poučí z historia příběhů, de které ficción. jsou sice jenom fikcí, pohádkou. Dr. Seuss talks about taking care of the environment. Este Dr. Například Seuss doktor en el Seuss cuento, en el varuje libro před del Horace, nebezpečím znečištění fiction. životního habla acerca prostředí, del ambiente, ale pero es de formou ficción fikce. también. But we're hoping that children learn something. Pero Ale esperamos doufáme, que že los se z niños toho děti aprendan algo. poučí. Jesus knows the power of fiction. Také Saben, Ježíš Jesús zná conoce el velmi poder de dobře la sílu fikce. ficción. Matthew 13:34 said, "All these things Jesus spoke to the multitudes in parables." U Matouše Mateo 13:34 říká Ježíš, že k zástupům nebo hovoří, že Ježíš hovořil v podobenství a bez podobenství neříkal vůbec nic. So he was using fiction, right? Así que él estaba Tedy k usando una zástupům. especie A de takže de používal ficción. fikci. Because stories are powerful. Protože Porque las příběhy a historias podobenství son mají poderosas. velkou sílu. So Satan has a counterfeit. Pero Proto má Satanás Satan tiene napodobeninu. una contraparte. He's hypnotized the minds with media. Él Satanovi tiene se una parte podařilo falsa para zhypnotizovat hipnotizar mysli las lidí mentes pomocí médií. utilizando los medios de comunicación. This website, Parent Map, not a Christian website. Esto Je no tedy es webová una página stránka, de internet rodičovská mapa, cristiana que se není to llama křesťanská Parent Map, webová stránka. 15 movies that help kids do the right thing. Oni donde vytvořili habla asi de 15 que hay filmů, 15 které pomáhají películas que dětem ayudan a dělat los niños a správné hacer las věci. cosas bien, las cosas que son buenas. Wait, movies are teaching children? Zajímavé. Espera un A momentico, filmy mají ¿las učit películas están děti? enseñando cosas buenas a los niños? Very interesting. Es Velice interesante. zajímavé. We parents work hard to teach our kids to do the right thing. My Dice, rodiče se nosotros los snažíme padres své děti estamos naučit trabajando to, co duro je para enseñar a los správné. niños a hacer las cosas buenas. Doing the right thing conversations are not always easy to have. Takové ty Tener rozhovory conversaciones typu de udělej tu hacer správnou lo que věc, es ty correcto, nejsou no son jednoduché. fáciles de tener.
Which is why we recommend this unexpected strategy. A proto doporučujeme, abyste použili tuto neočekávanou a užitečnou strategii. Watch a movie. Dívejte se na filmy. So the secular world knows that movies can teach you things. Takže svět venku ví, že filmy vás mohou věci naučit. I think we all know this. To jsme asi všichni poznali. But sometimes we get defensive. Ale někdy máme takové ty obrany a bariéry, a když naše filmy se ukazují ve špatném světle. Screen Rant. Por ejemplo, esta website que se llama Screen Rant. Another secular, not Christian website. Další stránka Screen Rant je další světskou stránkou. Ukazuje 10 dětských filmů s příšerným morálním ponaučením. Lecciones de morales bien terribles. Listen to this. Poslechněte si. Cinema shapes young minds. Filmy formují dětskou mysl. Le da forma a las mentes jóvenes. But what if these beloved kids films actually have awful messages? Ale co když tyto filmy, které děti milují, mají ve skutečnosti hrozné poselství? Anyone ever heard of Moana? Už jste někdo slyšeli o Moaně? One of the biggest moments in the film Jeden z těch největších momentů tohoto filmu je, když Moana neposlechne příkaz svých rodičů a vypraví se na oceán úplně sama. Přestože to je inspirující moment tohoto filmu, zároveň také naznačuje, že pokud je něco, co dítě opravdu chce, tak nemusí poslouchat své rodiče. Víte, tato část toho filmu má nádhernou povznášející hudbu. Je to inspirující. A když říká dětem, neposlouchejte své rodiče. A děti imitují fikci. Už jste někdy viděli chlapce, jak skáče na gauč, jako by byl Superman? Chtěli byste, aby vaše děti četly tyto komiksy? Super Nazi? Vždyť je to jenom příběh, jenom pohádka. Ale vy byste si to nepřáli. Protože to dělá hrdinu z rasisty a vraha. Určitě byste nechtěli, aby vaše děti se dívaly na takovýto film. Myslíte si, že ateistům by vadilo, kdybych hlídal jejich děti a četl bych jim křesťanský komiks? Co si o tom myslíte? Samozřejmě, že by jim to vadilo. Určitě by řekli, nechci, aby si mým dětem vnucoval své náboženství. Ale je to přece fikce. Měli bychom mít stejný standard jako křesťané. Máte tady také cenzuru? Když řeknete něco, co není v pořádku, proti určitému typu životního stylu, mohou odstranit váš film nebo váš článek z televize, z internetu. Ale pokud je to pohádka, film nebo román, to by je přece nemělo nějak ovlivnit. Víme, že LGBTQ komunity vyžadují, aby byli v médiích reprezentováni.
Ale pokud vás neovlivňují média, a proč tedy oni mají na tom zájem? My přece víme, že média mají velkou moc. There's a slide in Spanish. Media representation is a powerful tool for shaping cultural understanding of people, places, and groups of people like those identifying as LGBTQ or another non-gender conforming identity. Mediální reprezentace je mocným nástrojem pro utváření kulturního chápání lidí, míst a skupin lidí, například těch, kteří se identifikují jako lesby, gayové, bisexuálové, transsexuálové, queer, nebo mají jinou nekonformní genderovou identitu. So it's interesting that they say that media representation can shape a culture. Je tedy velice zajímavé, že přiznávají, že mediální reprezentace může formovat kulturu. Myslíte si, že je něco v nepořádku s tímto obrázkem? Ježíš, který si čte Super Bowl. Myslíte si, že Ježíš by si četl o Bálovi? To je přece pohádka, fikce. A co třeba komiksy, jako jsou tyto? Můžeme se podívat, jak Satan oslavuje sám sebe. A představuje Boha, který vypadá jako vilin, neboli jeho nepřítel. A tady vidíte třeba film Satanova dcera. Kteří jsou ti nejvíce populární superhrdinové? Ztracení bohové, trojice, anebo God Squad s pentagramem. Oni neskrývají, že se tady jedná o bohy. Jedna webová stránka CBR, která hovoří o hvězdách z komiksu, říká, že všichni ty Batmanové a různé ti jiní bohové, všichni společně stojí a nahrazují klasické bohy, které nejvíce představují. Batman plays the ultimate god of the underworld. Tak se tady hovoří o tom, že Batman představuje nejvyššího boha podsvětí. Boha pekla, Hadesu, řeckého boha smrti. A to jsou přitom ty moderní hrdinové dneška. Jsou to řečtí a norští a mnoho jiných bohů. Antičtí bohové. To neříkají jenom křesťané, to říkají jejich autoři, pisatelé. Thor je dalším z nich. And in all that I have said to you, be circumspect and make no mention of the name of other gods, nor let it be heard from your mouth. Exodus 23:13. Exodus 23:13 říká, že ve všem, co jsem vám řekl, si dávejte pozor. Na jméno cizích bohů nebudete pamatovat a nebude slyšet z vašich úst. Yet we've been a přitom náš mozek je vymýván, abychom si mysleli, že tito hrdinové fikcí jsou superbohové, náhradní bohové. Satan tady útočí. Co je tedy ta jeho propaganda? Especially of a biased or misleading nature used to promote or publicize a particular political cause or point of view. Propaganda je informace zejména částečné nebo zavádějící povahy, používané k propagaci nebo k zveřejnění určité politické záležitosti nebo názoru. Kdybych byl ďábel,
A chtěl bych přesvědčit lidi, že Bůh lásky je tyran, že on je ten vilín. A jak bych to dělal? A dal bych vilínům tak stejné vlastnosti jako Bohu. Víte, propaganda ani nepotřebuje slova. Je toto dobrý nebo špatný obraz? A co třeba tenhle? Jen obrázek vám může něco říct. Tímto způsobem Hitler přesvědčoval lidi, že on je tím dobrým vůdcem. Poslechněte si nyní autory komiksu, kteří sami hovoří o své inspiraci. Máte tu titulky v jiném jazyce, ale na závěr vám video shrnu. ¿Tenemos volumen? The ancient gods of Greece and Rome and Egypt still exist. Only today they wear spandex and capes. Superman is Zeus, Batman is Hades, Aquaman is Neptune, and they kind of fit into the pantheon of gods of a lot of different cultures. Superman is as much of a Moses figure as he is a Christ figure. You know, it's coming from another world, you know, having all this power and really saving lives. Our redemption is not going to come from here, goes the myth. Instead, we'll be saved from the outside. Batman, the Dark Knight detective, Gotham's greatest protector. His parents killed before him at an early age. He is the world's greatest detective. He's the world's greatest escape artist. And he's arguably the world's greatest hand-to-hand combatant. He also has $1 bazillion. And that's not somebody you want to go up against. One of the reasons that Batman has been so popular for so long is his iconography is that of a demon. I mean, look at the paintings of medieval paintings of devils in museums, the bat wings, the horns. He looks like something that's dark and evil, and his origins are in an act of murder, and yet he's on your side. Wonder Woman is a perfect transition from the ancient myths. There are echoes of the Amazons in Homer's writing that refers to a tribe of women that lived without men, that were terrifyingly efficient soldier warriors. Flash, the fastest man alive, can move at speeds near the speed of light, can outrace a bullet to its target, can run up the side of a building, can actually cross the ocean before he has time to sink. There's the old Flash, and then there's the new Flash. The old Flash is a perfect counterpart for Hermes or Mercury in the old myths. You know it immediately when you see the helmet with the wings on it. It refers to the god of the messengers. In a fascinating way, the artists who are creating today's comics are doing heroic work by taking the timeless tales that began in the world of myth and bringing them into the future. Are you with me? Are you with me? ¿Estás conmigo? This is not Christians saying this. Estos no son los To neříká křesťan. diciendo esto. These are the creators. A to jsou údajní They just told stvořitelové. you that Batman is a demon. A tvůrci těchto filmů, oni vám říkají, že Batman je démon. A všichni ti ostatní hrdinové jsou řečtí a římští bohové. A my jsme fascinováni. Nosíme jejich trička, jejich batohy, máme hračky, které jsou našimi novými modly. Myslím, že jsme byli podvedeni ďáblem. A tvůrce tohoto videa říká, že Superman má určité vlastnosti Krista. Přišel z nebe na zem a jméno jeho matky je Marie.
His father's name is Jonathan Joseph. Jméno jeho otce je Jonathan Josef. Mary, Joseph. Marie, Josef. Listen to what another author says about these Christ parallels. Poslechněte si, co říká další autor komiksu o paralele vůči Kristu. On Krypton, I was intending it to be almost semi-biblical, and people spoke in very stilted, elegant English. The metaphor was clearly there when Jor-El sends Superman to Earth of God sending Christ to save humanity. You will travel far, my little Kal-El. So he's telling you that this is like Jesus. Říká vám tedy, že je jako Ježíš. Even when he became Superman, I když se stal Supermanem, he spent time in the wilderness. Strávil čas v poušti. Just like Jesus in the wilderness. Stejně jako Ježíš strávil čas na poušti. Listen how old Superman is. Všimněte si, jak je starý Superman. Age? 30. Je mu 30 let. When did Jesus start his ministry? Kdy začal Ježíš svoji službu? 30 letech. This sounds like a good thing so far. To teď vypadá jako, že je to dobrá věc. But the world is in chaos. Ale svět je v chaosu. And we are going to be looking for a savior. A my hledáme spasitele. And who's going to come on the scene? Kdo má přijít na scénu? Antikristus, který vypadá velmi podobný Ježíši a má podobnou, ale ne stejné poslání. A tady je to, co říkají producenti, jak moc je podoben Kristu. Všichni lidé zvedají k němu ruce a volají vykoupení, spása. Ale pokud nemá stejné poslání jako Kristus, tak ho nazýváme Antikristem. Co kdyby Ježíš z toho kříže sestoupil? My bychom neměli spasení. Warner Brothers, ale Warner Brothers, the company, což je společnost, která to produkuje, udělala balíček pro kazatele, aby ukazovali film Superman v sborech, v církvích, aby hovořili o tom, jak Superman byl jako Ježíš. A my jsme tedy připravováni na příchod Antikrista. Tady vidíte, jak byl propíchnut na boku a padá jakoby ke smrti ve tvaru kříže. Spasitel města. Oni to přiznávají. A jaká byla mise Krista? Daniel 9:24 says to make reconciliation for iniquity and to bring in everlasting righteousness. Daniel 9:24 říká, aby přinesl smíření, aby přinesl věčnou spravedlnost. Matthew 1:21 says, and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. For he shall save his people from their sins. Matouš 1:21 říká, že ona porodí syna a dá mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchů. Ve Starém zákoně Židé očekávali, že spasitel je vysvobodí z římského područí. Ale Ježíš nepřišel s tímto záměrem. On nás přišel vysvobodit ze našich hříchů. Vidíte, i Superman byl spoután jako Ježíš. Každé koleno před ním poklekne. Poslechněte si. We know better now, don't we? Devils don't come from hell beneath us. They brought their warrior. No, they come from the sky. The world has been so... Devils come from the sky? Ďábelové nepřichází z pekla, ale přichází z nebe.
Když půjdete na tento film s vaší rodinou a budete důvěřovat, co vám tam řeknou, a se svou rodinou budete sledovat tuto scénu, ten chlapec tady se snaží zpochybnit Boha. Poslechněte si. The problem of evil in the world. The problem of absolute virtue. I'll take you in without breaking you, which is more than you deserve. The problem of you on top of everything else. You above all. Because that's what God is. Horus, Apollo, Jehovah, Kal-El, Clark, Joseph, Kent. See, what we call God depends upon our tribe, Clark Joe. Because God is tribal. God takes sides. No man in the sky intervened when I was a boy to deliver me from Daddy's fist and abominations. I figured out way back. If God is all-powerful, he cannot be all good. And if he is all good, then he cannot be all-powerful. And On vám tedy říká, že Bůh nemůže být všemocný, ale přitom zároveň dobrý. Toto je argument ateistů. Proč nám filmy říkají, že Bůh není skutečný? Protože v těchto filmech je protikřesťanské poselství. And now God bends to my will. A nyní se Bůh musí podřídit mé vůli. Bůh musí činit to, co chce člověk. Je tedy velká duchovní bitva v těchto filmech. My jdeme do církve na 1 hodinu v týdnu a potom hodiny v týdnu jsme baveni falešnými bohy. Satan je tam vykreslen jako hrdina a takováto semínka jsou zasávána do myslí lidí. Grant Morrison je velmi známým autorem komiksů. Všimněte si, co říká, odkud získává svoji inspiraci. I was sweating constantly. I was getting into fevers and having these like shakes and rigors and then freezing. I just couldn't get up anymore and I lay in front of the fireplace in my house. I mean, he thought he was going to die. I mean, he broken down in tears and he was delirious, man, delirious. And suddenly this giant column of light comes through the door. I mean, bear in mind I'm hallucinating, but this was one of the most amazing hallucinations I've ever had. And it's Jesus. The first thing he said, which is the thing I put in the comic, just this voice suddenly announced itself. I am not the God of your fathers, I am the hidden stone that breaks all hearts. So then he's saying to me, okay, you're about to die now, but you don't have to die. And I said, look, I really don't want to die. What do I have to do? And he said, well, if you want to stay here, you have to work for us. You know, you have to spread the light. Tedy on téměř zemřel, viděl falešného Krista, který mu řekl, nemusíš zemřít. Jediné, co potřebuješ, je začít psát poselství, které ti budeme svěřovat tomuto světu. Takže ti, kteří nás baví, jsou démoni a oni posílají svá poselství lidem. A on to přiznává. Všimněte si, co říkají tito dva autoři komiksu. Being fans of something, be it from Buffy to Superman, anything else, the real die-hard fans, I think there's almost a reason that they call us all disciples in a weird way, because I do think there's that connection of mythology that we almost take it so personally, because it is, in a lot of weird ways, you know, and people are going to hate me for saying this, religion or mythology. It's our guideline for to get our moral code and our integrity and our courage. We actually use them as a basis, and then it made me think, well, if that's the case, and it actually is, like pop culture is actually the new mythology. So
if that's the case, like what a crazy power that any of us wield. I had described it to him as it's almost like you're doing an ongoing series of the Bible. So he's saying that their comics, tedy on se svěřuje, že jejich komiksy jsou populární kulturou, which means it's popular and it shapes the culture. A to znamená, že to nejenom je populární, ale také to formuje kulturu a myšlení. And it's so powerful that it's like writing an ongoing series of the Bible. A je to tak silné, že je to, jako byste psali pokračující seriál z Bible. Znáte to, přátelé, že? Bohové mezi námi? Oni to neskrývají, že jsou bohové. Tento klip vám řekne, how all the superheroes of the world, jak všichni ti superhrdinové tohoto světa přijdou, spojí se, aby bojovali proti Armagedonu. Vzpomínáte si ze Zjevení? Poslechněte si. Grant's run near the end of the 90s was World War III, which climaxed with every man, woman, and child on Earth temporarily inheriting superpowers so that they could team up with the Justice League to fight off Armageddon from above. It was the most amazing sight. 6 billion people all rising from the earth, all flying. Look up in the sky. It's 6 billion people. So all the people of the world rising from the earth. Tedy všichni lidé světa mají vyvstat ze země, to fight against Armageddon? Aby bojovali proti Armagedonu. You remember this from Revelation, right? Vy si vzpomínáte na tento obraz posledního boje mezi dobrem a zlem ze Zjevení. Tedy Batman měl být démon. His iconography is that of a demon. But he's the hero, right? Ale ve skutečnosti je tady glorifikován jako hrdina. Tales of the demon. Má ocas démona. Now Batman is standing in front of a burning city. Stojí před hořícím městem. Issue 666. Jedná se o záležitost číslo 666. What city is that burning? Jaké je to město, které tam hoří? Appearing in Batman in Bethlehem. A Batman se zjevuje nad Betlémem. Bethlehem is burning. Betlém má hořet. Full of satanic imagery. Plno satanských obrazů. He sold his soul. Zaprodal svou duši. And even back in the old days, a dříve, za starších dnů, there was a lot of Egyptian mythology in here. Jste tam potkali mnoho egyptské mytologie. So who is he fighting against? Proti komu tedy bojuje? If he's a demon, pokud je démonem, je to bůh Hades, ta temná noc. Then who do you think he's fighting? Proti komu si myslíte, že bojuje? Jesus? Proti Ježíši, Mesiáši a světlu. So this is Penguin. Jmenuje se Pingvin. El personaje del pingüino. His parents, sus padres, throw him in a basket in a river. Jeho rodiče ho hodí do košíku do řeky. This is the bad guy. To je ten špatný muž. El malo de la película. See the Moses parallel, right? Vidíte paralelu na Mojžíše, že? Moses was a Christ type. Mojžíš byl předobrazem Krista. They even tell us. Dokonce nám říkají, the Strick, that's the guy's name. A to jméno tohoto was inspired from a Moses parallel. Muže Strick byl inspirován paralelou Mojžíše, který měl pingvina, který zabil prvního narozeného syna. Kdo zabil v Egyptě ty prvorozené? Byl to Bůh. It's time. These are the names of the firstborn sons of Gotham City, just like I was. And like me, a terrible fate waits for them.
So isn't this just how Satan Není to tak, jak to dělá Satan? Jak on si přeje, abyste se dívali na Boha jako na tyrana, vraha a vilína. Tímto způsobem připisuje mysli lidí ve světě. Kdy se narodil pingvin? Zajímavé, na Vánoce. Velmi zajímavé. A umírá kdy? O 33 let později. Narozen na Vánoce, zemřel ve věku 33. Vidíte to? Když se začnete dívat na jejich filmy a optikou Bible, vidíte ty jeho dvě tváře? Vidíte, jak za co se skrývá? Vidíte tvář s trnovou korunou? Vidíte tam sedmiramenný svícen i oltář kadidlový a zvíře, které je na oltáři s ohněm? Ten špatný, který je představen pingvinem, ve skutečnosti je Bůh, ale skrývá se v jakémsi chrámu. A tento chrám je mistrovským plánem pro spasení člověka. Ale Satan si přeje, abyste ho považovala za vilína, nepřítele. To, že má dvě tváře, znamená, že je také i soudcem. Ježíš je také naším soudcem. 1 John 2:1 says, "My little children, these things I write to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous." První Janova 2:1 říká, děti moje, tuto vám píši, abyste nehřešili. A jestli někdo zhřeší, máme u Otce přímluvce, Ježíše Krista spravedlivého. Amen. Ale oni z něj udělali vilína, nepřítele. Catwoman was brought to life, kočičí žena, která byla oživena dechem života. A stává z prachu země. Ale ona je tím vilínem. Viděli jste to, přátelé? Nevypadám tady úplně, že hovořím o ničem neznámém, že? Tady je další známý autor komiksů. A on získává svou inspiraci z tohoto místa. Alan Moore is a writer and magician from Northampton. He's a stranger to hairdressers and worships his very own God in his very own way, blurring the lines between religious belief, magic, and the power of the creative imagination. Alan's familiar on his journey of faith and worship is an ancient Roman glove puppet snake called Glycon. So how did you first go about worshipping Glycon, and what form does the worship take? Well, it's irresistible. He's certainly the coolest, most rock and roll looking god. So he's saying he worships a snake god. On tedy říká, že uctívá boha hada, Glykona. He gets inspiration from this god. A že od něj má veškerou inspiraci. He said, říká, rozhodl jsem se, že se stanu kouzelníkem. A najednou to byl zásah světelným bleskem. Zdálo se mi, že jsem někde na schizofrenním stavu, ale měl jsem konverzaci s bytostí, která obklopovala moji hlavu a promlouvala k němu a odtud přijímá svoje příběhy. Příběhy, které my sledujeme. Všimněte si, co tady říká.
A je tady více o tom, jak on se stal černokněžníkem. A v tomto klipu hovoří o tom, jak děti se neučí ze školy, ale jak se učí z komiksů, z filmů a z rock'n'rollové hudby. On to ví velmi dobře. A stále toto poselství využívá a píše nové a nové komiksy. Udělal mnoho z filmů, které jste určitě dříve mohli zahlédnout. Batman, Konstantin, Thor, norští bohové. Poslechněte si, jak příběh začíná. I have sacrificed much to achieve peace. For through your arrogance and stupidity, you have opened these peaceful realms and innocent lives to the horror and devastation of war. You are a vain, greedy, cruel boy. And you are an old man and a fool! You're unworthy! Father. I now take from you your power! And I cast you out! Vidíte ty blesky? El rayo, el relámpago. Please open your eyes. Oh no, this is Earth, isn't it? Kdo byl vyhozen z nebe? Jako blesk na zem? My dobře víme, kdo to je. Luke 10:18 tells us, and he said to them, I saw Satan fall like lightning from heaven. Lukáš 10:18 říká, a viděl jsem Satana padat z nebe jako blesk. Viděli jste to? Transformers. Anybody watch that one? Už jste někdo viděli Transformátory? Viděli jste tam něco biblického? Listen to this trailer. Poslechněte si tento kousek. Before time began, there was the cube. We know not where it comes from, only that it holds the power to create worlds and fill them with life. That is how our race was born. For a time we lived in harmony, but like all great power, some wanted it for good, others for evil. And so began the war. So we used to live in harmony. Takže my jsme dříve žili v harmonii. And the cube created all life. A kostka rychle stvořila celý svět, všechny ostatní planety. Kdo je ten stvořitel? To je náš Bůh, Ježíš. Poslechněte si dál. Freedom is the right of all sentient beings. You all know there's only one way to end this war. We must destroy the cube. Slyšeli jste to? Je jedině jedna cesta, jak se dostat znovu ke svobodě. Musíme zničit tu kostku, která reprezentuje Nový Jeruzalém, Boha samotného a stvořitele všeho života. Už jste to někdy slyšeli a viděli? Podívejte se na další klip. No lo tengo en video ahí. In Revelation it says that a cube is going to come to earth. Ve zjevení se totiž hovoří o takové krychli, která sestoupí z nebe. A proti této kostce bude válka. Je to tak jasné. Zjevení. Apokalypsa tvrdí, že mají přežít jenom ty nejsilnější. Záleží to na tom, jak jste silní, abyste přežili apokalypsu? Ne, my jen potřebujeme být na Boží straně.
Vypadají oni jako zbožní lidé. Poslechněte si slova vilína. I've been called many things over many lifetimes. Ram, Krishna, Yahweh. The villain says, I'm Yahweh. Vilin říká, já jsem Jahve. Apocalypse. Přitom se jedná o apokalypsu. Listen further. Poslechněte si dále. Some believe that the first mutant was born thousands of years ago. He was some kind of god, and he's going to rise again. A god who's going to rise again? Bůh, který má vstát znovu? Remember, this is the villain. Nezapomeňte, že je zobrazen jako vilín, nepřítel. You are all my children, and you're lost because you follow blind leaders. This is what Jesus said. Vzpomněli jste si, to řekl i Ježíš, jste ztraceni, protože následujete slepé vůdce. A děti, jste ztraceni, protože když slepý slepého vede, oba budou ztraceni. To je vilín. Oni chtějí, abyste se postavili na stranu mutantů. Těch ohavných a zlých mutantů. Listen again. Dále poslechněte si. No more false gods. I'm here now. He always had 4 followers. Like the 4 horsemen of the apocalypse. Together we will cleanse the earth to the... Is Jesus coming to cleanse the earth? Přichází Ježíš, aby očistil zemi. It will be destruction. Bude zničení. But Satan is making you think that God, ale Satan se vás snaží přesvědčit, že Bůh is coming as a villain. Přichází jako vilín, nepřítel. But he's our God. Ale on je naším Bohem. And we don't have to fear his coming. A my se nemusíme bát jeho příchodu. I'm excited about his coming. Já jsem nadšený z jeho příchodu. But we are in a war. Ale my jsme uprostřed války. For our minds. Války o naši mysl. He means to destroy this world. Billions of people killed. Sinking like stones, all that we fought for. The world needs the X-Men. You're gonna join them, aren't you? You wanted me to get out of the house more, right? It's all of us against a god. Let's go to war. Let's go to war. Pojďme tedy do války proti tomu pravému Bohu. Všichni z nás musíme blokovat druhý příchod. A tímto nás mesmerizují. Tímto nás hypnotizují a zabavují. Satanovi se podařilo svést celý svět. Přesně jak říká Bible. Doktor divný je mistrem černé magie, mistrem mystického umění. A co to je černá magie? Zahrnuje vyvolávání zlých duchů pro zlé účely. Čarodějnictví, kouzelnictví, nekromanci. On je tím hrdinou a vaše děti chtějí být jako on. Bible ale říká v Deuteronomiu 18, 10 až 12, že všechny tady tyto věci, ať už je to věštění, hádání, zaklínání, čarodějnictví, jsou před Bohem ohavností. Nemáme to ani sledovat. Stvořitel a vytvořil řadu hororů a jako autor tohoto filmu říká, že cítí sympatii pro Lucifera. To, co je nejvíce šokující, je, že říká, že je křesťanem.
Křesťan, který vyznává svoji víru, ovšem má soucit pro Lucifera a dělá filmy o čaroději, který je hrdinou. Zdá se mi, že křesťané ztrácí zdravý rozum. Proto se snažíme dělat naši službu. Snažíme se pomáhat lidem a pochopit tento podvod, protože nepřítel je vychytralý. Ježíš je přece jediný nesmrtelný, jediný všemocný Bůh. Víme, že on sedí na trůnu v nebi, v nebeské svatyni a přichází zničit velkou část lidstva. Víte, kdo tento popis také naplňuje? Thanos. Ten nejsilnější vilín ve filmech je také zobrazený, že sedí na trůnu v vesmírné lodi a tvrdí se, že je ve svatyni a přichází na zem, aby potrestal lidi. Zničil polovinu lidstva. Satan bojuje o naši mysl. Toto není náhoda. Tony Stark, tu má železného muže, který vypadá jako Ježíš. A přitom v časopise Men's Health, což není křesťanský časopis, říká, že Marvel popisuje železného muže jako antikrista. Že jeho otec zaprodal jeho duši ďáblu. A to jsou ty hrdinové, démoni. Vidíte ty 4 koně a také ti anděle, kteří troubí na trompety. Ovšem to je ten špatný podle nich a Kristus, kterému se vysmívají, ten Batman. Ježíš tady je vyobrazen jako vilín, nepřítel, jako Joker, kterému dají korunu s trnou. A tady vidíte oblečení ze Star Wars. To je Darth Vader. Ve skutečnosti to jméno znamená temný otec. Vader, Father. Jmenuje se Pán Vader. A má oblečený efod. A v tomto kostýmu jsou mezi jednotlivými knoflíky židovské nápisy. Vidíte to, tu podobnost? Darth Vader má kolem sebe samý pořádek. Narodil se bez otce. Ježíš neměl žádného otce na zemi. A jeho původ je nepřirozený. Vyvolený. To je vilín, jejich nepřítel. Věříš, že jsi ten vyvolaný? On řekl, já věřím. Věřím, že se setkáš se svým démonem a zachráníš vesmír. Ale ve skutečnosti je vilín. A ti dobří, to jsou ti, kteří jsou ve vzpouře, v rebelii. Bible ovšem definuje rebelii jako syn čarodějní, hřích čarodějnictví.
Tyto filmy a Bibli zcela překrucují. A my jim to všechno sníme. Koukáme na to hodiny. A kolik času věnujeme čtení pravdy? Jsme stále bombardováni nepodobeninou, více než pravdou. Psalm 101:3 says, I will set nothing wicked before my eyes. I hate the work of those who fall away. It shall not cling to me. Žálm 101:3 říká, nic špatného si nepostavím před oči. Nenávidím dílo těch, kdo odpadají. Nepřimkne se ke mně. Ninguno de ellos se acercará a mí. Jesus said that who knowing, or no, this is in Romans 1:32, who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, but not only those who do the same, but have pleasure in them that do them. Ježíš říká o Římanům 1:32, že ti, kteří vědí o Božím soudu, že ti, kdo se dopouštějí takových věcí, jsou hodní smrti. Nejenže ji dělají, ale mají zalíbení v těch, kdo je páchají. Možná si řeknete, ale já nedělám čarodějnictví. Ale líbí se vám třeba Harry Potter? Doktor Strange? Falešní bohové? Hřích začíná v srdci. He said, you shall not commit adultery, but I say to you that whosoever looks at a woman to lust after her in his heart has already committed adultery in his heart. Slyšeli jste, že se říkávalo, nesesmělníš. Já vám však říkám, že každý, kdo se podívá na ženu a zatouží po ní, už s ní cizoložil ve svém srdci. Matouš 5. Ohledně tohoto tématu máme spoustu video, dokumentů, protože Satan se skutečně snaží získat naši mysl. Žijeme uprostřed duchovního boje. Je to válka. Jste ochotní, přátelé, od těchto věcí odstoupit? Oni nás v našem životě odvádějí od toho, co je pravda. Říkají nám pravý opak, že Bůh je špatný a že Satan je dobrý. Přestaňme si dávat před naše oči tyto ohavnosti. Pokud jste ochotní dnes toto vyznání Pánu Bohu udělat, povstaňme k modlitbě. Pane, Otče v nebesích, toto je obtížné poselství, protože jsme si zamilovali tyto typy zábavy, až se nám někdy staly závislostí. A my nemáme sílu se z nich vymanit a překonat hřích v našich životech. Bez tebe. Ty nám dáváš vítězství, Pane. Modlím se, aby každý tady hledal tvoji moc, tvoji spravedlnost. A ty, Pane, nám daruj vítězství nad hříchem. Pomoz nám v tomto boji bojovat na správné straně, uprostřed duchovního boje kolem nás. Tolik tě milujeme, Pane. Už ti nechceme více ubližovat. A díváním se na tyto ohavnosti. Chraň naši mysl, Pane. Daruj nám oči, abychom viděli pravdu. Uši, abychom ji slyšeli. Abychom nebyli podvedeni v těchto posledních dnech. V Ježíšově jménu. Amen.